Ty jsi blázen. Nemoc, neprazíš ten a neprazíš duši. Ať ti zabírají, jak kdyby aj boky té gumy. No, neznám boky gru. Ježiši. O, kogo? Dobrý. Jsi v vodě? Jde. It's slippery. Ty kukus. Jo, už jsem se viděl v tobě. Ohoho! Jo, já jsem si netrouf na tom blátě, mě to kouzelo. Oh. Já bych jel asi na druhou stranu.